Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina ze dne 13. července 2020. Já vás nejprve seznámím s obsahem a potom se samozřejmě do toho pustíme. Prvním tématem je zatčení guvernéra Chabarovského kraje Sergeje Furgala. O tom jsem vás informovala, že prakticky hned po referendu o změnách v ústavě Ruské federace, které si Rusové odhlasovali, se začaly dít věci a začaly být zatýkáni určití lidé. Tak jak se dozvíme za chvíli, tak ale toto zatčení není tak úplně jednoduchou záležitostí. Počkejte si na to, je to opravdu nesmírně zajímavé. Dalším tématem je odpověď na otázku, proč Pjakin nepodepsal petici Národně osvobozeneckého hnutí o změnách v Putinem navrhovaných změnách ústavy Ruské federace. Dále potom výrok Žirinovského o zatčení Furgala. Pak následují aktuální události v USA s ohledem na střelby a nakonec, jak bránit vlastence, když projeví svůj názor. Ta relace trvá zhruba hodinu, takže ještě jednou vítejte a dáme se do toho. Teď nás už přivítá komentátor a pak bude následovat otázka. Dobrý den, Valerii Viktoroviči, dobrý den. Zdravím naše vážené diváky, posluchače a kolegy ve studiu. Dnes je 13. července 2020. A následuje otázka. 9. července 2020 bylo vůči guvernérovi Chabarovského kraje Sergeji Furgalovi zahájeno trestní řízení, píše Sergej. Podle obvinění je organizátorem pokusu o vraždu a vražd řady podnikatelů. Pro obyvatele Chabarovska je to omračující novina, neboť je to jediný guvernér, Sergej slovo guvernér napsal s velkými písmeny, který začal dělat pořádek. Není to stejná hysterie liberálů, podobná divadlu okolo nedávného hlasování o ústavních změnách? To téma Furgalova zatčení je velice rozsáhlé, říká Valerii. A bezesporu to souvisí s tím hlasováním o změnách, ale vůbec ne tak, jak předpokládá člověk, který položil tu otázku. Je to úplně jinak. A je očividné, že ho vnímá jako guvernéra, který začal pro kraj dělat něco pozitivního. O tom všem si promluvíme, ale předtím, než objasníme, jak Furgal souvisí s těmi změnami a vůbec s celkovým politickým polem a nakolik byl pozitivní jako hlava regionu, je nutné porozumět tomu, k čemu došlo při hlasování. Už jsme o tom mluvili, ale ukazuje se, že mnohé věci, které se rozumí samo sebou, jsou obyčejným lidem nesrozumitelné. A jakým obyčejným lidem? Těm, které podvedli a klamem je donutili hlasovat proti ústavním změnám. Oni budou namítat, jak to, my jsme vlastenci, máme prostě takové a takové důvody. Chtěli jsme jen Putinovi dát najevo svou nespokojenost a za to nás nazýváte vlasovci a pederasty? O čem jsem ve skutečnosti mluvil, ještě jednou to zopakuji. Upřímní nepřátelé Ruska, ti vlasovci a pederasti netvoří více než 2%. Všichni ostatní, kteří hlasovali proti změnám, jsou lidé, které tak či onak podvedli.
A ať se nám to líbí nebo ne, tak tito lidé v současném okamžiku nejsou pro stát oporou. Fakticky se postavili do řad vlasovců proti svému státu. Vysvětlím to na příkladu. Stavíte dům a na to, abyste mohli dělat omítky nebo spojovat cihly, potřebujete různé malty s různým obsahem cementu. Podle toho, jakou máte maltu, tedy můžete provádět příslušné práce. Ještě názornější je to třeba s roztoky kyselin. Různé koncentrace kyselin vám umožňují stejnou kyselinou provádět rozdílné operace. Protože pro jednu operaci potřebujete jednu koncentraci dané kyseliny a pro druhou operaci druhou koncentraci. A zaměnit to nelze. A stejně tak pro stát, pro řízení státu, potřebujete určitý stav duševního rozpoložení všeho obyvatelstva a toho, jak chápe procesy řízení. Za jedněch nálad je možné jedny procesy realizovat a za jiných to nejde. Jestliže si lidé umanou, že Putinovi dají najevo nějakou svou nespokojenost a hlasují proto proti ústavním změnám, tak se na ně při provádění určitého manévru nedá spolehnout. V daný okamžik se jedná o vojáky jiné armády nebo té druhé armády. Ale oni nechápou, co dělá Putin a nechápou jednoduchou věc, že to hlasování o ústavě není primárně o změnách nebo o vyjádření důvěry či nedůvěry Putinovi. Především se jedná o definování fundamentálního hlavního zákona, od kterého se bude odvíjet veškeré další zákonodárství, a to znamená, že tím ovlivňujete život na mnoho let dopředu. Putin odejde, ale s touto ústavou budeme pracovat dál. Tím jste vůbec nedali Putinovi co proto. Jen jste ukázali, že určitá část obyvatelstva bude při obnově státní suverenity Ruska na překážku. Protože tyto procesy nebude podporovat. A to jen proto, že chce projevit svou nespokojenost Putinovi. Takže pro jednu operaci je roztok kyseliny připraven a pro jinou ne. Protože není dost koncentrovaný, je málo koncentrovaný. Takže tu dochází k následující věci. Existuje takový názorný příklad, obzvláště ve filmech z antických dob, o různých těch Héraklech a dalších, nebo v nějakých těch současných akčních filmech, třeba s Jackie Chanem. Tam bývá taková scéna, kdy je bojovník odveden do ringu, kde má bojovat s jiným bojovníkem, nebo dokonce s několika bojovníky. A aby mu ten boj ještě více stížili, tak ho připoutají na řetěz, aby měl omezené pole pohybu. A navíc za ten řetěz mohou tahat tak, aby spadl. No a v podstatě každá platná právní úprava a podpora obyvatel hlavě státu je tím řetězem, jehož délka určuje jeho akční rádius. A
A jak ten boj nyní probíhá? Bojuje se a ten, který drží v rukou řetěz, vidí, že jeho bojovník si nedokáže poradit s těmi 10 bojovníky, kteří s ním bojují, neboť se mu bojuje velice těžko. A ten, co drží řetěz, řekne, tak ty takto špatně hájíš mé zájmy? Ty z těch 10 nepřemohl? A trhne tím řetězem, nebo mu podrazí nohy. To máš za to. A teď z této pozice bojuje lépe než předtím. Takže ti, kteří takto hlasovali o těch ústavních změnách, udělali přesně tohle, ano, proti těm změnám. Podrazili nohy prezidentovi a čekají, že bude efektivně hájit zájmy státu. Vždyť ta legitimita je odstupňovaná. Ta ústava byla přijata fakticky za kanonády z děl a tanků. Tak toto přece bylo podáno, buď tu ústavu přijmete, nebo opět vyjedu z tanky do ulic střílet civilisty, má na mysli tu ústavu z roku 1993, a nechám odstartovat letadla, aby bombardovala civilní města. To Jelcinovo ultimátum v roce 1993 znělo přesně takto. A aniž by lidé četli tu ústavu, diskutovali o ní, aniž by jim byla dána tato možnost, ji přijali, protože bylo nutné vyhnout se občanské válce. A po dlouhých letech nakonec byl připraven okamžik, kdy bylo možné provést ten manévr a zanést do ústavy taková ustanovení, která by pracovala pro zájmy státu. A protože nešlo změnit hlavní chráněné články, tak ty změny byly vneseny do těch ostatních. A ve výsledku jsme dostali něco jako v tom historickém vtipu, kdy se car Mikuláš II. Zeptá námořníka, co je dvouhlavý orel, stvůra, vaše veličenstvo. Odpoví mu námořník. Takže fakticky je nyní v naší ústavě obsaženo jedno i druhé. Lidé ve své většině dali najevo, že si přejí suverénní stát. Jenže tu je určitá část lidí, kteří tu suverenitu nepodpořili, protože chtěli dát najevo Putinovi svou nespokojenost. A to si myslíte, že nepřátelé Ruska tento potenciál nevyužijí? Musí ho využít a také to udělají. A zatčení Furgala je jeden ze způsobů, jak tyto lidi využít. Oni si ještě neuvědomili, že vlastníma rukama ničí svůj stát. Vyvedou je do ulic protestovat proti Putinovi, proti státu a skončí to zase tím. My jsme přece nevěděli, stejně jako na Majdanu, kde si zaskákali v něčím zájmu. My jsme přece nevěděli, my jsme skákali kvůli něčemu jinému. Promiňte, ale přece nejste děti, takže jste plně schopni přečíst si a zhodnotit navržené změny. Vaše vzdělání vám umožňuje adekvátně vyhodnotit, k čemu to povede. A tak jste hlasovali proti zcela konkrétním věcem. Takže dokud jsou ti lidé ovladatelní, je to jako na Ukrajině, jen aby to nebyl Zelenský. Přišli, hlasovali a výsledek, přicházejí o svou zemi. Oj, přeřekl jsem se, jen aby to nebyl Porošenko. A zvolili si Zelenského. Přicházejí o svou půdu. A co dál? Právě tento manévr ve vztahu k těm, kteří hlasovali proti těm změnám, byl použit i zde. Musíte mu to ukázat. A když se na to nechají nachytat, když jdou jako osly za mrkví visící jim před nosem a jsou připraveni zlikvidovat svůj stát, jen aby někomu něco ukázali, aniž by si vůbec uvědomili, že tím podrývají budoucnost svého státu. Ta ústava přece není pro Putina, ta je pro všechny. Nyní je nutné přepisovat paragrafy zákonů, hodně jich je třeba přepsat.
a jakým způsobem to bude provedeno, je-li v ústavě zakotveno přání národa být suverénním a v těch chráněných článcích nadřazenost mezinárodního práva, mezinárodní diktát, žádná suverenita státu? A řídící sbor je proti suverenitě státu. Jen se podívejte, co se děje okolo toho koronaviru. Náš guvernér přímo šílí svou nenávistí k Rusku, ten tu vyhlásil rovnou pandemii. To znamená, že speciálně vytváří situaci, aby lidi pořádně vydráždil, naštval a donutil jít proti vlastnímu státu, proti prezidentovi. Dělá všechno proto, aby ty lidi vybičoval, a jinak nedělá vůbec nic. A což pak to dělá jen on sám? A jak je to jinde v našem státě? A za těchto podmínek došlo na situaci, kdy byl zatčen guvernér. Podstata jeho obvinění jsou taková, že bezesporu musí být potrestán. Ale vzniká tu otázka, kdo Furgala zatkl a proč právě teď? A odpověď na tuto otázku není. Protože to zatčení Furgala je objektivně potřebné jak z hlediska státu, tak také z hlediska americké státní elity, která nyní, dokud je tu určitý protestní potenciál, dokud jsou tu lidé, které se povedlo oblbnout v průběhu diskuze o těch ústavních změnách, dokud je možné tyto lidi dostat do ulic a provést na základě toho státní převrat, lidé v ulicích jsou potřební jen pro jedno, pro vytvoření obrázku a k rozpoutání hysterie v celé společnosti. Ti lidé jsou už k tomu připraveni, už hlasovali proti suverenitě vlastního státu, takže jsou plně využitelní. A jaký zájem byl zatknout právě Furgala? A zde si musíme trochu promluvit o tom, kým je Furgal v systému státního řízení a v systému nadnárodního řízení. Tak především žádným pozitivním guvernérem Furgal není a priori ani omylem. Proč? Přece se postaral o to a tamto. On dělal přesně to, co bylo potřebné udělat v rámci společného procesu obnovy státu. A celá ta věc podle zprůměrovaného vzorce funguje přibližně následovně. Z 5 rublů poskytnutých k realizaci projektu jsou 3 rozděleny mezi své firmy, zdánlivě se tohoto projektu účastnící, 50 kopiek odchází na to, aby se ten projekt alespoň nějak realizovat a rubl a půl je blokován, protože ho zatím není jak ukrást. Takže Furgalovi prostě nezbylo nic jiného, než pro kraj udělat i něco pozitivního. To jeho životopis ho k tomu zavazuje. Furgal se stal poslancem státní dumy v roce 2007. To byl opravdu velice zajímavý rok. V roce 2004 a 2005 došlo k těm vraždám, ze kterých ho obvinují, a v roce 2007 se stal poslancem státní dumy. Rok 2007 byl velice zajímavým rokem. Začal tím, že Putin pronesl svůj proslulý projev v Mnichově. Byl to projev, ve kterém byl světu oznámen postoj Ruska, že se vrací do globální politiky jako subjekt globální politiky a že od tohoto svého postoje neustoupí, děj se co děj.
Ale rok 2007 byl také charakteristický tím, že to byl poslední rok Putinova druhého po sobě jdoucího prezidentského mandátu. A to je opět mimochodem potvrzením toho, že je zapotřebí odstranit jakákoliv omezení pro setrvání člověka v řídící funkci. Proč? Protože v tom roce 2007 už mnozí guvernéři demonstrativně odmítali plnit příkazy prezidenta Putina a začali otevřeně rozkrádat ty peníze. Které Putin doplňkově vyčleňoval na rozvoj regionů. A v tom roce 2007 se Furgal stal poslancem státní dumy. To je velice zajímavé. Takže v roce 2004 a 2005 se staly ty případy vražd, ze kterých je obviněn. V roce 2005 bylo vyšetřování těchto vražd zastaveno. A ve stejném roce 2005 generální prokurátor udělil prokurátorovi Chabarovského kraje výstrahu z důvodu nikoli řádného plnění služebních povinností a federálnímu inspektorovi dálně východního federálního okruhu pokárání. Zdálo by se tedy, že vše je v pořádku. V roce 2006 byl Furgal už z obliga, protože ti, kteří tu věc kryli, povýšili. Ale on se z nějakého důvodu stal poslancem státní dumy. Proč? Je to velice jednoduché. Rok 2008 se vyznačil tím, že se Putin stal bezpartijním lídrem vládnoucí politické strany. Které bylo delegováno plnění velmi mnoha z prezidentských funkcí, a to příkazy prezidenta Medvěděva. Bylo to tak, že když Putin už stačil udělat trochu pořádek ve státě a byl na odchodu, tak to mnohé klanově korporativní skupiny považovaly za možnost svého revanše. Ti lidé si řekli, Putin mi bránil udělat to a to. Já se teď pěkně vypořádám s tímhle a s tamtím svým konkurentem. Budu si teď dělat, co chci. To jen Putin mi v tom bránil. Já už jsem teď silnější, upevnil jsem si své postavení do takové míry, že mohu všechno. Je třeba říci, že celé ty čtyři mandáty, tedy roky tam má být, ne mandáty, takže ještě jednou, je třeba říci, že celé ty čtyři roky Medvěděva za prezidenta nikdo ani nepovažoval. Leda tak ve stylu Zelenského, hraje svou roli chlapec, tak a ti hraje pěkně dál. Teď se baví o těch letech, o tom přeřeknutí, takže... A snil o tom, že bude prezidentem i podruhé, když tak dobře sloužil Američanům likvidací vlastního státu. Donuť hlupáka modlit se k Bohu a on si samou horlivostí hlavu rozbije. Nakonec si Američané řekli, že raději budou mít co dočinění s inteligentním Putinem, než s tímto nepředvídatelným Medvěděvem. Ten je tou svou úslužností vyděsil tak, že od něj raději dali ruce pryč. Ale o tom dnes nemluvíme. Problém byl v tom, že se takto klanově korporativní skupiny začaly vracet do 90. ve snaze zmocnit se biznisu těch ostatních. A ve výsledku vznikla situace, za které každá z těch skupin,
Často to vidíte ve filmech, kde různé bandy sledují různé své zájmy. A potom se někde setkají, jeden namíří na dva další bandity pistole. Ale současně dvě, tři pistole míří na jeho vlastní hlavu. Vzniklo takové propletené klubko vzájemných rozporů, že se všichni začali bát, že někdo udělá prudší pohyb a dojde k absolutní katastrofě. Spustí to masakr horší než v devadesátkách. Přitom mnozí už se usadili, otrnulo jim, spohodlněli, už začali zapouštět kořeny na západ. Prostě chtěli určitý pragmatismus. Ukázalo se, že Medvěděv nedokáže být prezidentem, protože své povinnosti nezvládá. Putin byl sice premiérem, ale nemohl za něj řešit třeba kádrové otázky, to je výsadní právo prezidenta, a mnoho dalšího. A tak si vymysleli vzorec, na jehož základě jednotné Rusko bude vládnoucí stranou, Putin se stane jejím bezpartijním lídrem a bude stejně jako dřív řešit jejich spory. To bylo v roce 2008. Jenže tato situace začala pomalu vznikat už v roce 2007. Předtím, než si všechny klany vzájemně přiložili pistole ke spánkům v roce 2008 a přitom potom přišli za Putinem. Vyřeš to, uklidni tu situaci. Ano, nám se ta tvá omezení líbit nebudou, ale je to přece jen způsob určitého civilizovaného vedení biznisu, jinak se vzájemně pozabíjíme. V roce 2007 tento proces teprve začínal a bylo jasné, že si půjdou po krku zcela nevybíravě. Jen si vzpomeňte na ten boj vyšetřovacího výboru Ruska a generální prokuratury. Jak prokurátoři lítali po celém světě, protože zastřešovali herní biznis, prostituci, drogovou mafii. Vyšetřovací výbor je dobře skrouhnul. A ti, kteří zastřešovali Furgala, byli právě z vyšetřovacího výboru. Tedy, omlouvám se, ti, kteří zastřešovali Furgala, byli právě z té prokuratury a bojoval s nimi samozřejmě vyšetřovací výbor, který v podstatě má tu Furgalovu trestní věc na starosti. Nutnost mít politické zastřešení si lidé uvědomili v devadesátkách. Ale vzhledem k tomu, že v devadesátkách se ten systém teprve začal formovat, tak politické strany ještě neměly takové možnosti a jejich poskytované zastřešení bylo slabé. Ovšem, efektivita politického zastřešení v porovnání s jakýmkoliv kriminálním zastřešením byla objektivní skutečností. Čím více Putin budoval stát, tím více stoupala cena politického zastřešení. A zatímco dříve v devadesátkách jakýkoliv podnikatel mohl přijít za jakoukoliv stranou a roli hrála jen výše peněz, které mohl dát do stranické pokladny politickému lídru nebo jiným způsobem a získal tak příslušné pořadové číslo na volebním lístku, ať už ta strana ve volbách uspěla či ne, nějaké to zastřešení poskytovala. Tak v míře toho, jak se dělal pořádek v politické oblasti, se stalo možným koupit si místo ve straně, koupit si politické zastřešení jen v případě, že jste měli určitý řídící zdroj. O jaký měla zájem ta řídící síla, která tuto politickou stranu vydržovala. Politická strana je vždy měšcem peněz, který naplnili určité klanově korporativní skupiny a tak musí samozřejmě ve státním mechanismu hájit politické zájmy dané klanově korporativní skupiny.
A v roce 2007 už bylo křišťálově jasné. Že liberální demokratická strana Ruska LDPR pod vedením Žirinovského je výlučně pod pindosnickou strukturou zcela výhradně. A Žirinovský to v podstatě dokázal svou účastí v amerických volbách, když za Russiagate prohlašovali, že Trump je ruským agentem. A on se bránil, to není pravda, jaký já jsem ruský agent. Jen se nedělej, podívej se na toho politického činitele, lídra jedné z politických frakcí ve státní dumě, na Žirinovského, který říká, že jsi jejich člověk, že pracuješ pro Rusko. A Žirinovský to dělal neustále, pořád Trumpa podrážel, vždy se postaral o tyto informační podklady, které potřebovala demokratická strana a Clintonová k tomu, aby Trumpa dusila. A nebýt takového tvrdého boje státní elity s globalisty v USA, tak by osud Žirinovského byl dávno vyřešen. Takové věci se nepromíjejí, jednoduše se nepromíjejí. Takže koupit si místo v LDPR v té podpindosnické skupině bylo možné pouze za předpokladu, že poskytnete určité zdroje se zaměřením vyhovujícím této politické struktuře. Furgal přišel ze zločineckých kruhů, které v té době měly pod palcem řízení prakticky celého státu a obzvláště Dálného východu. A kdy Furgal vstoupil do té strany? V roce 2007, když mu začalo být jasné, že může být v šarvátkách klanově korporativních struktur také zcela odrovnán. Kdykoliv mohl být zatčen a tak potřeboval urychleně získat politické zastřešení a tím se stala LDPR. Rozhodl se, že to u nich vše přečká. Rozhodl se, že tam bude v suchu. Získal tak poslaneckou imunitu, tato politická strana je dostatečně významná, stojí za ní jedna z kremelských věží, takže už ho potom dál vyšetřovat nebude perspektivní. Než něco vyšetříte tak, abyste získali potřebné důkazy, tak zaprvé vám toto vyšetřování budou blokovat pomocí určitých státních mechanismů. A když už to budete mít konečně v kupě, tak než dosáhnete zbavení poslanecké imunity, těch překážek je velmi mnoho a takové věci se vyšetřují jen v míře možností. Nijak zvlášť se na to netlačí, ale nikdy je také nikdo neodloží s konečnou platností do archivu. Protože mít takové materiály na člověka, který navíc vstoupil do politiky a stal se šéfem všeruského měřítka, je velice důležité. A když Furgal dělal spoilera v závorce matení voličů a přetahování hlasů, tedy přesněji sparring partnera ve volbách v Chabarovském kraji, tak neměl v plánu nechat se zvolit. To nebylo v plánu, jenže se zde uplatnil v uvozovkách efekt Zelenského. Lidé už toho měli natolik plné zuby, celé té politické v uvozovkách elity, že na základě politické demagogie Žirinovského hlasovali za Furgala. Když začalo být jasné, že Furgal vyhrává, tak mu navrhli stáhni se, odejdi. A bylo to pro něj výhodné, protože si tak zachovával svou imunitu. Pokoušeli se mu to vysvětlit, jenže z druhé strany ho zase jiní, včetně Žirinovského, přesvědčovali o jiném. Chápej, Putin ve funkci prezidenta dožívá poslední dny.
Když ne dnes, tak zítra nazraje státní převrat a Putin zmizí. A nikdo tě nebude moci za nic stíhat. Budeme to přece my, kdo provede státní převrat a bude u moci a jí sily u moci. Nikdo si na tebe netroufne, lidé u moci jsou nedotknutelní. To my budeme šéfovat prokuratuře i vyšetřovacímu výboru. My provedeme státní převrat v zájmu USA a budeme za vodou. A on podcenil tu skutečnost, že si ho zase vezmou do prádla, jakmile přijde o svou poslaneckou imunitu. Myslel, že to ustojí. Dále. Stal se guvernérem stejně jako Zelenský, z protestu lidí, a potřeboval to nějak přečkat, protože Putin neodešel, což znamenalo, že se do určité míry musel účastnit celostátních procesů při obnově ekonomiky, sociální oblasti a tak dále. Těchto celostátně rozběhnutých procesů, protože jinak by se nedočkal té chvíle, kdy dojde na ten státní převrat, nepovedlo by se mu to. No a tak toto tedy neslaně nemastně běželo, stále ho vyšetřovali, jeho protektoři odstoupili z funkcí, ze svých pozic a všechno to vzalo velice dynamický obrat. Všechno se to rozbíhalo stále rychleji a rychleji a státní převrat pořád nikde, pořád nic. Bylo tedy nutné méně krást a více toho udělat, aby měl alespoň nějaké to krytí, aby si vypracoval nějakou tu pozitivní reputaci a ti pod ním. A proč ještě byl nucen to dělat? Nastoupil do funkce a ten systém nebyl jeho. Ano, on měl svou oporu ve zločineckém světě, ale v systému řízení kraje neměl nic. Takže musel začít vše budovat na novo a přitom ten celostátní pozitivní trend nemohl změnit. Proto i díky tomu byl nucen dělat něco pozitivního pro stát. Musel to vše nějak přečkat, než svrhnou Putina. A šlo to celkem dobře, než došlo na hlasování o ústavních změnách. A nepřátelé Ruska tak získali možnost alespoň nějak, alespoň někde, využít tuto masu pro destabilizaci státu, pro jeho rozložení. A co by si všichni ti podpindosníci měli uvědomit? Pokud si někdo z nich myslí, že je součástí systému, že má zastřešení od někoho z FSB nebo odjinud, tak ať na to vůbec nespoléhá, budou zneužiti a odhozeni, v potřebném okamžiku je odrovnají, když se jim to bude hodit. A Furgal je přesně v takové situaci. On je v té klanově korporativní skupině na spodním stupni potravinového řetězce. Podívají se a řeknou si, s ním je to jasné, toho zachránit nedokážeme. Tak asi bude lepší, když se tomu procesu postavíme do čela. Zatkneme ho už teď, dokud? Mohli ho také zatknout za několik měsíců v zájmu vyšetřování, možná, já to nevím. Já nevím, kdo ho zatknul, zda to byli vlastenci nebo podpindosníci. To nevím, to se ukáže v budoucnu, ale pro stát je jeho zatčení v každém případě pozitivní a tento proces je tak jako tak třeba absolvovat. Ale co to znamená pro podpindosníky? Dokud tu jsou ti podvedení lidé, kteří hlasovali proti ústavním změnám, které je nyní možné zneužívat, jak si vzpomenou, kteří jsou už zaháčkovaní, je třeba zatknout Furgala právě teď. A všechny administrativní zdroje, zločinecké zdroje, nacházející se v Chabarovském kraji, využít k vytvoření obrázku v uvozovkách lidových protestů.
Vždyť není žádným tajemstvím, že to bylo organizováno jeho kumpány centralizovaně z administrativy. Oni tak v podstatě brání i sebe a myslí si, že brání i jeho. Myslí si to, ale celé to je tak říkajíc strašným tajemstvím pro ty, kteří si myslí, že když dojde na nějaké to zatčení, tak tím, že provedou nějakou akci, meeting, nějaký pochod, demonstraci, dotyčného brání, že jsou na omylu. Velmi se mýlí. Problém je v tom, že jakýkoliv stát, který připustí nátlak na vyšetřování a soud, formou lidových protestů se zhroutí, protože buď je to stát, nebo je to banda. Na základě čeho? Na základě jakého politicky motivovaného řešení by vám měli vyhovět? Protože lidé protestují, my požadujeme. A co požadujete? Buď žijeme podle zákonů nebo v bandě, jinak to být nemůže. Takže splnění požadavků protestujících lidí znamená absolutní rozložení státu. A nečekejte, že vám to přinese něco dobrého, jen se podívejte na Ukrajinu. Tam také skáčou a také vznáší své požadavky. Tam také protestují a soudy pouštějí vrahy, kohokoliv. A žije se jim tam dobře? Pro podpindosníky je velice důležité destabilizovat stát, nebo ho alespoň podkopat. Oni si velmi dobře uvědomují, že vyvedením lidí do ulic, podpindosníci si velmi dobře uvědomují, že vyvedením lidí do ulic Furgala ještě více zabetonují ve vězeňské cele. Seberou mu jakoukoliv šanci na schovývavost, a dohodu s vyšetřovateli o změně zajišťovacího opatření. To říkám zcela hypoteticky, protože jaká změna zajišťovacího opatření v případu vražd? Ale může také jít o úlevy ve vazbě, podmínky vyšetřování, je toho ještě hodně, práce advokátů s vyšetřovateli. Oni si velmi dobře uvědomují, že ho jednoduše potopili. Tím, že vyvedli lidi do ulic, Furgala potápějí, on sám je jim ukradený, jak všem těm podpindosníkům. Mimochodem v konceptuálním hnutí jsme také měli takový příklad, kdy se někteří pokusili přesně kvůli tomu, že jim byl ukradený a oni si na tom dělali reklamu. Stát nemůže připustit takový diktát. A jen tehdy, kdy je zapotřebí provést státní převrat a k tomu je nutné vytvořit příslušný obrázek, tak jen tehdy tato politicky motivovaná rozhodnutí, ty demonstrace probíhají. Stačí se podívat na Ukrajinu. Potřebovali tomu dát obrázek lidových protestů, tak to prostě udělali. A všechno ostatní je pokrytectví. Stát nemůže připustit, aby mu někdo diktoval. Ve státě existuje právní úprava, systém řízení a na to nemůže být vyvíjen nátlak zvnějšku. Jinak to nebude stát, ale banda. Takže ať už Furgala zatknul kdokoliv, vlastenci nebo podpindostníci, tak lidi do ulic reálně vyvedli podpindosníci, kterým je osud Furgala a všech těch debilů, jeho kumpánů, kteří organizují ty lidi v ulicích, zcela ukradený. Ti jsou zajímaví jen jako sakrální oběť. Kolik jich tam postříleli na Majdanu? 100? Tak se teď postarají o 100 takových Furgalů, jen aby rozvrátili stát, protože oni osobně je nezajímají.
a všichni ti furgalové stejně jako dřív svým podpindosníkům svému politickému zastřešení slouží. A když Žirinovský něčím vyhrožuje, tak právě vyhrožuje tím, že bude spuštěn politický mechanismus. Zmínil jste ty ústavní změny, máme tu k nim otázku, říká komentátor. 26. září 2019 jste se setkal s aktivisty Národně osvobozeneckého hnutí, kde vám bylo nabízeno podepsat se pod řadu požadavků a jmenovitě i pod provedení ústavních změn. Vy jste tuto petici podepsat odmítl a jedním z vašich hlavních argumentů byla absence ústavodárného shromáždění. A co se nyní změnilo? Ústavodárné shromáždění stále svoláno nebylo, nebo to provedené celonárodní hlasování převažuje absenci ústavodárného shromáždění? Tohle je návrat ke změnám, ale bude nutné vrátit se i k Žirinovskému, říká Valerii. Takže oč jde? Tenkrát jsme se bavili o těch úvodních chráněných článcích, které nelze změnit bez svolání ústavodárného shromáždění. To za prvé, nyní došlo ke změně těch dalších ústavních článků, které takto chráněny nejsou, proto říkám, že jsou tu dva bloky těch článků. A za druhé, já jsem říkal, dříve než se podepíšu, ukažte mi, pod co se mám podepsat, musíte mít vedle sebe dva paralelní texty. A já jsem, jeden z aktivistů toho hnutí to udělal, vytvořil dva paralelní texty, aby bylo možné si přečíst stávající znění článku a potom to upravené. A když s tím skončil, tak jsem mu řekl, a teď si to přečti. Začal číst jednu stranu, potom tu druhou a čím dále to četl, No, na konci to komentoval, vy tohle nepodepíšete a já na to, vidíš, sám jsi to pochopil. Je třeba z toho a toho článku vyškrtnout tohle. Dejte člověku dva paralelní texty, aby si to přečetl a pochopil, co se pod tím skrývá. Nejednalo se o všeobecnou diskuzi, přece už jste sbírali podpisy. Takže tam byla přítomna určitá manipulace, proto jsem to také nepodepsal. Já jsem navrhl, lidi, pojďme se zamyslet nad tím, co navrhujete. To bylo všechno, potom se ta otázka řešila v pracovním režimu. Takže ty současné přijaté změny vlastně tu ústavu učinily uvnitř konfliktní. Společnost se musí konceptuálně vymezit. A lidé, všichni lidé, se postavili za to, aby byly platné tyto změny, aby tyto změny byly základem ústavy. V té chráněné části zůstala zachována absence suverenity Ruska. A nyní bude nutné měnit zákony. To proto je tak důležité dát státu ultimátum, dát najevo, že žijeme v bandě a ne ve státě. Aby to uchránili, aby v ústavě zůstala zachována ta deklarovaná absence suverenity Ruska. Žirinovský prohlašuje, celá naše frakce odejde, no prosím, jen klidně odejděte, žádná politická krize nebude. Dokonce ani pokud KPRF, která hlasovala proti těm změnám, Spravedlivé Rusko i LDPR, všichni společně odejdou, nic z toho nebude. Vy tak přijdete o svá partajní místa, v příslušných okruzích proběhnou doplňkové volby a hotovo. Nic se nezmění, žádná politická krize nebude, je zbytečné tím vydírat. A proč to vydírání? Protože zkouší, jestli se kvůli tomu stát přece jen nezapotácí, jestli ho přece jen nezlomí. Potom bude stačit zvýšit na ten stát nátlak, dokud se nezhroutí. Stejně jako to nyní probíhá v USA, úplně stejně.
Máme tu ještě otázky k tomu prohlášení Žirinovského. Prosím vás okomentovat to prohlášení ve státní Dumě. Je to řetězec událostí státního převratu nebo něco jiného? Možná to znamená další rok 1937? Žádný 37. říká Valerij kategoricky. A komentátor, Žirinovský se domnívá, že to zatčení má politické pozadí a souvisí s úspěchy guvernéra Furgala. Podle slov Žirinovského ho nehodlají vyloučit ze strany a frakce LDPR ve státní Dumě může dokonce na protest odstoupit. V podstatě jsem o tom už mluvil, ale žádný rok 37 to neznamená ani náhodou. Budou jen zcela očividná trestní stíhání všech těch podpindostníků, kteří odmítají suverenitu Ruska. Proto se to Žirinovský snaží destabilizovat. Oni ho nebudou vylučovat, oni se do toho vložili, protože potřebují tu loď rozhoupat. Potřebují vytvořit situaci pro vyvolání Majdanu, jenže to se jim nepovede. A že toho člověka nechtějí ze své strany vyloučit, přímo charakterizuje jejich stranu. A to nás opět přivádí k tomu, že Žirinovský sice nemůže Furgala jen tak hodit přes palubu, ale půlka jeho strany jsou samí Furgalové. Oni zítra, kdo mu to z té strany dovolí, vždyť by takto sami zítra přišli o svou imunitu. Myslíte, že mu to dovolí, aby ta frakce odstoupila? Dokonce ani v případě, že to bude požadovat jedna z těch kremelských věží, podpindostníci, kteří jsou v mnohém stále ještě u řízení našeho státu, že to po něm budou požadovat. A co osobní zájem každého z nich? Stát nesmetli, to se jim nepovede. Stát je stále pevný. A v podstatě tu máme normální reakci státu na to Furgalovo zatčení. A ještě jedno napovídá to, že ho nehodlají vylučovat a mají v úmyslu to vyšetřování vražd převést do politické roviny. To napovídá, že v podstatě pravděpodobnost toho, že Furgala poslali na porážku ty samé síly, u kterých si platil politickou ochranu, je velice vysoká. Jednoduše ho odrovnali, aby se opět díky tomu pokusili destabilizovat Rusko. Pokud to sám nepochopí, tak ho odrovnají úplně. Pokud to nepochopí ti jeho kumpáni, kteří organizují ty protesty, že je jen zneužívají a válcují. Prostě je poslali na porážku. No, je to jejich osud. Další otázka. Valerii Viktoroviči, okomentujte prosím poslední události v USA. Takzvaní černí panteři vzali do rukou zbraně a dokonce z nich už trochu i střílejí. Co to má být? Varianta číslo 1. Ohromný failed state pod názvem USA je odepisován ve zrychleném režimu. Varianta číslo 2. Vše je daleko jednodušší. Státní elita USA nedokázala na Donbasu rozpoutat třetí světovou válku, tak se rozhodla ji začít ve svém vlastním státě, nebo varianta 3. Obě předchozí možnosti dohromady. A Valerii na to odpovídá varianta číslo 4. Ani jedno z toho. Ta situace je tak jednodušší, je jak jednodušší, tak i složitější. A abyste to pochopili v plném rozsahu, doporučuji vám práci vnitřního prediktoru Sad roste sám. Je to přesně k danému tématu. Probíhá přeformátování USA. Nestřílejí tam černí panteři. Jsou dvě takové okázalé síly a to jsou rudé krky a černí panteři, kteří mají zbraně a tak dál. Jenže ty působí v rámci právního pole a použít zbraně by se jim velmi nevyplatilo.
Je ale skutečností, že podporují určité procesy. Rudé krky stabilizující stát a černí panteři destabilizující stát, aby vytvořili zdání své síly ve státě. To je skutečnost, ale otázkou zůstává, jak bude jedna i druhá strana zatažena do konfliktu. A zda do něj vůbec budou zataženy. Zatím se střílí především ve zločineckém světě. Já už jsem o tom mluvil, když posloucháme, ty rudé krky mají tolik zbraní. Tak už jsem říkal, že je mají zákonně, takže použití těchto zbraní je pro ně problematické, zatímco zločinecký svět má těch zbraní daleko více a to zcela nezákonně. Už tím ten zákon porušili, takže je používají, jak chtějí. Má se to tak, že v USA probíhá rozklad jednoho státu a formování jiného státu. USA fakticky nemohou být failed state, protože se jedná o světového četníka. Je to stát disponující jadernými zbraněmi a s jadernou energetikou a to nemůže být bráno na lehkou váhu. Je proto třeba to přeformátování provést tak, aby se zachovalo státní řízení těchto odvětví a také mnohých dalších odvětvích, aby nedošlo ke globální ekologické katastrofě a nezhroutila se tak civilizace na planetě Zemi na principu domina. Ten problém je jinde. Spojeným státům je dny jejich dějiny zcela vymažou a napíšou zcela jiné. Protože tam má být zcela jiný národ, je to nová etapa. Opět všem doporučuji práci vnitřního prediktoru SSR Sat roste sám. Další otázka je od Viktora. Valery Viktoroviči, chápu, proč nadáváte na média. Máte proč? Řekněte, jak mohou konceptuálové ruští vlastenci ochránit své přívržence? Vždyť můžete být opravdu na výši a velký vlastenec a přesto vás pokosí jako trávu a nenechají udělat krok vpravo ani vlevo. Nikdo vás neochrání, nikdo nepomůže, pokud jste se rozhodl dát najevo svůj postoj. Zatímco liberasti své lidi účinně brání na úrovni porozumění z pouhého náznaku. Pracují s lidmi na té nejhlubší úrovni, prosazují je, začleňují do řízení a tak dále. Kde je nějaká alternativa, jak je dnes možné čelit této korporativní mafii? Ke komu se utéci o pomoc, pokud vás podseknou? Kde jsou jaká alternativní média a změny ve sféře blogů? Budete-li čekat, až budete vědět, ke komu se utéci, kdo vám pomůže, tak z toho nic nebude. Záchrana tonoucích je v rukou samotných tonoucích. Chtějí-li lidé žít, musí se sami postarat o obnovu svého státu a jeho suverenity. Pokud to lidé neudělají, tak se zhroutí společně se státem a žádné státní suverenity se nedočkají. To právě kvůli tomu podpindosníci celou tu věc roztáčejí, aby se jim povedlo rozložit ruský stát, trvala přípravná etapa od roku 1953 do roku 1985. Tak dlouho, aby potřebné lidi postupně protlačili do státních funkcí, řídících funkcí a sformovali ve státě potřebné informační pole, to odmítání předchozích dějin a přání získat nové dějiny, přání získat novou roli ve světě. A v současné době my, kteří jsme se v roce 1991 vzdali své suverenity a rozložili svůj vlastní stát, dosud sklízíme plody nadnárodního řízení. A proto je veškerý informační systém vybudovaný těmi nadnárodními institucemi řízení našeho státu, které mají zájem na získání našich zdrojů a likvidaci našeho obyvatelstva. A to tím spíše, že to plně odpovídá teorii zlaté miliardy.
A co by měli dělat lidé? Přece vidíme, jak jsou různí ti liberasti, pederasti, dobře organizovaní. A jak jim všechny hromadné sdělovací prostředky sekundují, jak dostávají peníze na to, aby natáčeli filmy kydající špínu na Rusko a přitom si hrají na elitu. Když se podíváte, jak je naše společnost organizovaná, tak je to prostě výsměch zdravému rozumu. Máme tu jeden pořad, jak se jen jmenuje. O opravdovém člověku. Na druhém programu to běží. Ano, osud člověka. Prý osud člověka. A koho tam neustále vidíme? Jakési umělce? Lidi zajímá, jaký je člověk a co vidíme, s kým, jak, v jakých pozicích, kdy? No, to je asi v životě člověka opravdu to nejdůležitější. Na jiném kanálu je zase pořad Můj hrdina a je to to samé, samí umělci. Herci spodobňují život jiných lidí. Oni spodobňují život opravdových lidí. A což pak život těch opravdových lidí zajímá ty, co dělají pořady s těmito umělci? Někoho z nich tam zvou? Zvou si tam oceláře, vojáky, zemědělce? Ne. Podle názoru těch, kteří formují informační pole, to nejsou lidé, jen dobytek. Zatímco elita, to jsou ti praví lidé, hrdinové. Vždyť to jsou jen komedianti, kteří napodobují životy lidí. Musíme si tedy uvědomovat, že chceme-li si zachovat svůj stát, zachovat se v dějinách jako národ, zachovat svůj stát pro své děti, tak musíme budovat stát, ale na svých principech. Zatímco celý tento systém je budován tak, abychom jako národ zmizeli, když nám vnucují, že skutečným člověkem je jen ten, který jiného člověka napodobuje. Co to jako má znamenat? Voják? To je člověk. Ocelář? To je člověk. A tohle jsou jen komedianti, kteří nás chtějí poučovat na základě toho, že umí něco napodobit. Ano, herec je také povolání. Ale na jakém základě nám prezentují jen herce? Všude a ve všem. Vnucují nám své soudy na všechno bez jakýchkoliv znalostí o řízení složitých sociálních supersystémů, bez jakýchkoliv znalostí o výrobních hospodářských procesech. O ničem. Umí si tak akorát přečíst scénář. Vladimír Zelenský je toho konkrétním příkladem. Co ten napodoboval? Dokonce samotného prezidenta. Už jen ta videa, když vedl svou volební kampaň, vznikne někde krizová situace, kterou bude třeba řešit, jako když řídíte letadlo. Co máme dělat, veliteli? Já přece nevím, jak se řídí takové letadlo, za to se umím pěkně smát. A tohleto tvé umění pěkně se smát nám teď má pomoci? Nebo když řídíte loď nebo něco takového. A všude je to stejné. Když je třeba řešit konkrétní věci. Lidi léčí lékař a ne ten, který ho ve filmu hrál, ale názor lékaře není zajímavý. Za to názor herce zajímá všechny. Zelenský, to je přesně to, k čemu nás vedou. Takže vyvstává otázka, co máme dělat. Dělat musíme vždy jedno a to samé. Nesmíte jít se systémem do čelního střetu. Můžete se rozběhnout a hlavou se snažit porazit traktor. Myslíte, že to bude mít úspěch? Je třeba si uvědomovat, jaký má zdrojový potenciál člověk a jaký systém. Systém je nastavený tak, aby obyvatelstvo likvidoval a jen Putin pracuje na tom, aby zachránil stát i národ.
Takže každý má za úkol získat takové znalosti o řízení složitých sociálních supersystémů, aby dokázal rozpoznat procesy řízení ve svém státě i ve světě a mohl podporovat jedny procesy a potlačovat jiné. Aby mohl na svém pracovním místě, aniž by šel do čelního střetu se svým šéfem, on může být daleko horším odborníkem a zpravidla tomu tak je. Když člověk sám není odborníkem, tak nenávidí toho, který je mu podřízen. Nenávidí ho, protože si uvědomuje, že ten je odborně způsobilý a on sám není. Ale je třeba na to jít, jak se říká, od lesa. Musíte svou odbornou způsobilost projevovat tak, aby tento váš šéf svou nenávist musel překonat a začal mít zájem držet vás jako odborníka vedle sebe a sám vás protlačoval. A když vás takto povýší, můžete začít měnit celý systém. Obrazně řečeno, na to takto od lesa šel Putin. Je třeba naučit se okolo sebe budovat systémy bez vnitřního napětí, stát se odborníkem. A chápete-li procesy řízení ve složitých sociálních supersystémech? Můžete si takovým způsobem vybudovat jak svou kariéru, tak i ubránit zájmy své rodiny, aniž byste šli do čelního střetu se systémem. A pokud už k tomu došlo a ono se to stává, tak nesmíte běhat na protesty, nepostávat někde s transparenty, ale navazovat profesionální dialog. Když je někdo z něčeho obviněn, je nutné zorganizovat společenskou obranu. Nyní je možné v tomto ohledu využívat prostředky internetu, můžete vydávat nějaké noviny, můžete toho dělat hodně, jenže tam nesmí být hesla a výzvy, ale dialog k věci. K věci. Takže každý, kdo se takto střetl se systémem, musí na základě meziodvětvového komunikačního jazyka, na základě dostatečně všeobecné teorie řízení, na základě znalostí KSB vstoupit do této sféry a začít budovat veřejnou obranu, stát se advokátem, ale na vyšší úrovni. Advokát, který zná konkrétní právní úpravu, bude pomocnou silou. A tímto způsobem je možné bez vyvolávání vnitřního napětí v systému ochránit zájmy člověka, ochránit samotného člověka. A když? A tak se také mimochodem mělo postupovat v tom konkrétním případě. A teď nemám na mysli Furgala. No a u nás se někteří rychle rozběhli na takový malý majdánek na protesty, aby toho člověka zadupali do země. Asi má na mysli pana Jefimova, Valerii, nevím, ale nejspíš. Když zorganizujete takovou veřejnou obranu na vyšší úrovni chápání, tak tím mimochodem pomůžete i trestně právnímu systému, soudnímu systému a nebudete potom vnímáni jako nepřátelé, protože se tak změní celé prostředí, ve kterém nebude možné dále tímto způsobem vyvíjet nátlak na lidi, využívat represivní aparát k tomu, aby si to vyřídili s nevinným člověkem. Tak to je to třeba dělat, tak je třeba postupovat. Ale k tomu potřebujeme mít znalosti. Znalosti o řízení složitých sociálních supersystémů, znalosti, které naleznete v KSB a její součásti DVTR. Proto musíte číst tlusté knihy vnitřního prediktora SSR, stávat se konceptuálně mocnými a potom svou účastí při podpoře jedněch procesů a potlačování jiných.
Můžete formovat masové statistiky a bránit tím zájmy své i své rodiny. Tyto zájmy své i své rodiny nemusíte hájit jen tvorbou masových statistik, protože existují i dílčí situace, ale i ty můžete zvládnout jen s určitými znalostmi o tom, jak jsou řízeny složité sociální supersystémy. To byla poslední otázka. No což, tak nám nezbývá, než se rozloučit. Já už jsem v podstatě řekl, že znalosti znamenají moc. Berte tuto moc do svých rukou. Přeji vám mírové nebe nad hlavou a štěstí. Do příštích setkání. Tak vážení a milí přátelé, a já vám děkuji za pozornost a přeji krásný večer.